Zazněla nejen ukrajinská hymna, ale i ta česká. Dnešek se nesl ve víru emocí, nesouhlasu s invazí a podporou Ukrajiny. I od Rusů, kteří protestují ve své zemi proti krokům Putina a jsou za to zatýkáni. My to nepodporujeme, ani budeme to schvalovat, nikdy. Velmi si Ukrajinců vážím, celou Ukrajinu, vážím si i její suverenitu. A vážně mám kamarády z Ukrajiny a hodně je mi líto. A prostě všichni, abychom si zachovali mír a prostě nebyla válka, aby skončila válka, už bylo dost těch lidských obětí, ano. Prosím, všichni. Myšlenka akci uspořádat se organizátorům zrodila hned potom, co Rusko překročilo východní hranici s Ukrajinou. Já jsem jako už v minulosti na střední byl na Ukrajině na výměnném pobytě, takže mě to tak nějak dotklo osobně. Účast na demonstraci jen na Facebooku potvrdilo přes 1700 lidí. Byla poklidná, zpívaly se ukrajinské písně. Maruse, raz, dva, trikalina čorňava, jak dívčina, sádu jahody brala, Maruse, raz, dva. Lidé tu na ukrajinskou vlajku dělají otisky svých palců. To má symbolizovat sounáležitost s Ukrajinou. Také je to symbolem krve prolité na Ukrajině. Se spolužáky jsme považovali za velmi důležité dát najevo, že nesouhlasíme s ruskou agresí a že jsme si vědomi vlastní historie, že se nám něco podobného stalo v 68. a rozhodně bychom chtěli, aby zaznělo, že Česko nesouhlasí s obsazením Ukrajiny a že s nimi stojíme. Zatímco dnešní akce je naplánovaná více než 3 dny dopředu, ta včerejší vznikla spontánně během dopoledne. Iniciátoři očekávali zhruba 150 lidí, přišly ale stovky. Děkujeme velmi pěkně. Mezi nimi byli i Ukrajinci, kteří mají na Ukrajině své rodiny. Muži od 18 do 60 let teď kvůli mobilizaci nesmí opustit svou zem. Všichni jsou v pořádku a jakoby máme to štěstí, že Mykolaiv není možná tak důležitý strategický, že vlastně ty rakety tam byly asi nějakých 3-4 za celý ten den. Někteří Ukrajinci se do své vlasti i vrací, chtějí bojovat za svůj stát. Máme jenom jednu variantu, neboť budeme vítěze, neboť žádná Ukrajina již nebude. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Markéta Sehnalová.